by zhodnotil včerejší zápas s Trenčínem? První třetinu jsme, byl ten hokej takový ulítaný. První třetinu si myslím, že Dukla měla z hry víc. Druhou třetinu jsme se do hry dostali, měli jsme převahu. Vlastně dali jsme dva góly, odskočili jsme na jednu branku, na 2-1. A myslím si, že zápas jsme kontrolovali. A pak škoda, že v třetí třetině jsme dostali vyrovnávací gól, ale jsem rád, že aspoň na ty nájezdy jsme to vyhráli. Takže oproti prvnímu zápasu bylo to takové, jako progres byl určitě, a první zápas byl takový jiný v tom, že Kometa hrála víc tak techničtěji, nebylo to tak ulítané, ta Dukla hrála víc tak bruslařsky, soubojově, a asi tak, no. Já si myslím, že v Lani to bylo super, samozřejmě hrajeme spolu chvilku, ale jako mě se hrálo dobře, šance jsme si vytvořili. Škoda, že jsme neproměnili, ale říkám, jako šance jsme si nějaké vytvořili a mně se hrálo super s klukama. Tož samozřejmě nikdy to není dobré, když je mlha, ale já si myslím, že pro všechny byly podmínky stejné, jak pro Duklu, tak pro nás, a prostě bohužel je léto a prostě ta mlha většinou bývá v tomto počasí. Já si myslím, že předsezonní příprava od letní přípravy až do teď je výborná. Trénujeme kondici, je to vlastně prolnuté hrama, a já si myslím, že je to kvalitní příprava a ještě určitě bude pokračovat, a říkám, já si myslím, že já jsem zatím spokojený a myslím si, že i kluci jsou spokojení. Vlastně ze začátku sezóny je domluvené, že pomůžeme juniorce, a pak můj cíl je vlastně se probojovat tady do Ačka a odehrát jak v juniorce, tak tady co nejvíc zápasů, abych pomohl juniorce k playoff, aby jsme se umístili co nejlíp, a samozřejmě Váčku chci pomoct taky tomu, aby se Zlín dostal tam, kam má. Podporujte Zlín, já si myslím, že kluci se vám budou chtít odvděčit, a čím víc vás dojde, tak tím líp, a budete nám dělat sedmého hráče, a věřím, že letos to dopadne tak, jak si všichni představujeme. Tohle je místo jako žádné jiné. Plné neobyčejných lidí, velkých nápadů a příběhů, které se nikdy nepřestanou vyprávět. Příběhů, které si podmanili celý svět. Tady nemají sny hranice. A překážky se mění v příležitosti. Odvaha a přesvědčení, že lze dokázat i zdánlivě nemožné. To všechno je tady doma. Zlín. Jedinečné místo nekonečných možností. 700 let města Zlína. Již brzy